Strana 27 před druhým cvičením je další žlutý rámeček, který je o, tentokrát o odčítání, o odčítání celých stovek. Ani tohle nevypadá nijak složitě, podíváme se ale stejně na video, které nám to vysvětlí blíže. Tak čím začneme? Příkladem 600 minus 400. 6 stovek minus 400, 6 bez 4 rovná se 2, rovná se stovky. 600 minus 400 rovná se 200, minus jdeme doleva. Minus 100, minus 200, minus 300, minus 400. Důkaz i na číselné ose. Pokračujeme dál. Pozor, 630 minus 400. Takže se nám to tady 6, ze 600 posunulo na 630, ale odečítáme pouze 4 celé stovky. 530, 430, 330, 230, 230. 630 minus 400 rovná se 230. Vidíme, že se změnil jenom počet stovek, když jsme odčítali pouze celé stovky. No a další příklad. 656 minus 400. Zase odčítáme pouze čtyřistovky, celé stovky. Takže to je 656 minus 100, 556 minus 200, 456, 356, 256. Takže se nám změnil pouze počet stovek. 656 minus 400 rovná se 256. Tak další příklady. tak. 900 minus 700 rovná se 200. Minus 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700. Jasný. 9 stovek minus 7 stovek. 9 bez 7 rovná se 2. Rovná se 2 stovky. Tak, a to je základ k tomu dalšímu počítání. 930 minus 700. Minus 700 bude se měnit pouze počet stovek, takže to bude 230. Vidíme na číselné ose. Mohl bych to taky takhle odskákat, ale 900 posunulo se to na 930. I tady se to prostě posunulo na 230. No a poslední příklad. 937 minus 700. 937 a teďka odečteme 700. Mění se jenom počet stovek. Rovná se 200. 37. No a tohle si ukážeme na, čís, na penězích. 9037. Mám odebrat 7 stovek. Ano, sahám pouze po 100 korunách. Nic jiného se nezměnilo. 237 desítky a jednotky jsou úplně. Ve stejném počtu. Tak závěrečný přehled těch příkladů, které jsme počítali. No a jdeme na druhé cvičení. Vypočítejte. Tak jdeme počítat. 800 minus 500. 8 stovek minus 5 stovek rovná se 3 stovky, takže 800 minus 500 rovná se 300. 860 minus 500. Když odečítám celé stovky, bude se měnit jenom počet stovek. 860 minus 500 rovná se 360. A může tady být i 64. 864 minus 500 stejně se změní jenom počet stovek. 364 to zůstane stejné. Tak jdeme na další sloupeček. 371 minus 300. Jenom počet stovek. 300,

Další příklad. 856 minus 400. 456 se to rovná. 715 minus 300 rovná se 415. Rozumíme? Tak to byla ukázka. Pro jistotu zase zkontrolujeme tady nevím, jestli jsem to řekl dobře, 671 minus 300, rovná se 371, jestli jsem se tady nepřeřekl, to nevím, ale chybu může udělat každý, vy jste si to zkontrolovali, to D si můžete sami vypočítat, já si myslím, že tomuhle rozumíme a že můžete pokračovat nějakým dalším videem.